Kdybyste měl tu moc něco změnit, co by to bylo? Něco změnit? Hodně věcí by se muselo změnit. No, je potřeba vtáhnout do té správy země úplně novou generaci lidí. Musíte do té politiky pustit lidi, kteří těch 20 let prožili v reálném životě. Kteří si opravdu šáhli na ta rizika, kteří studovali, vychovávali děti, cestovali, zažili ten svobodný svět z mnoha pohledů, se všemi plusy i minusy, protože ta garnitura, která nám dnes vládne, vlastně žije úplně mimo nás. My jsme vlastně zase mezi tou politikou a tou veřejností vykopali příkop. Je to vlastně zase, žijeme v modelu my a oni. No tak změnit to můžeme jenom my. Pokud chceme ty ony vyměnit, tak to nezbývá, než prostě do toho jít.